Kapitola 0 až 15a, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady, ale ještě delší než ty předtím. Tak to musíme pomalu znázorňovat, teda už ne, to by bylo velký maglajs. Takže pěkně pamětně. Já vždycky přečtu kousek příkladu, počkám, vy vypo, počítáte a budeme potom společně pokračovat. Tak jedeme. 3 plus 2. Ano, 5. 5 plus 5. 10. 10 plus 1. 11. Nepočítal jsem rychle? Mám pomalej? Tak dobře, tak já budu stejně rychle počítat. 11 minus 1. 10. 10.

a druhý sloupeček zkusíme bez toho psaní těch dílčích výsledků. Jo? Tak jedeme. 7 plus 3. 10 plus 1. 11 minus 0. 11. Stíháte? Tak to je dobře.

Mínus 1, 9. Společně jsme to dokázali, takže teď to dokážete sami.